Město Brno stále roste. V roce 2023 překročil počet obyvatel města hranici 400 000. To je však pouze počet lidí přihlášených k trvalému pobytu. Z hlubších analýz víme, že během všedního dne dosahuje počet přítomných osob až půlmilionové hranici. Od roku 2020 v Brně každoročně zemře více lidí, než se jich ve městě narodí. Zvyšující se počet obyvatel je tak dán především příchodem nových obyvatel, kteří se do města stěhují za studiem či za prací. S růstem počtu obyvatel a denně přítomných osob rostou i hodnoty dalších ukazatelů, jako je počet registrovaných motorových vozidel. Těch bylo v roce 2023 téměř 240 000, tedy více než půl auta na každého obyvatele Brna, včetně dětí. Předcovidová čísla ale v roce 2023 předčil i ukazatel počtu osob přepravených v rámci městské hromadné dopravy, tedy šalinami, trolejbusy a autobusy dopravního podniku města Brna. Za to produkce komunálních odpadů od roku 2022 mírně klesá. V kombinaci se zvyšujícím se počtem obyvatel znamená tento trend také snižující se poměr vyprodukovaného odpadu na jednoho obyvatele. V roce 2023 to bylo 257 kg odpadu na osobu. Odpad ale umíme v Brně velmi dobře využít. Díky spalovně společnosti Sako Brno z něj získáváme teplo a elektrickou energii. V roce 2023 to bylo téměř 330 000 MWh tepelné energie. Tolik tepla spotřebuje za rok 20 000 rodin žijících v bytě o velikosti 2+1. Dlouhodobě se nám v Brně také daří snižovat spotřebu vody. V roce 2023 klesla spotřeba vody na osobu pod 100 litrů za den. Někomu se to zdá mnoho, někomu málo, nicméně dlouhodobě klesající trend je příznivý jak pro naše peněženky, tak pro životní prostředí. Naopak ukazatel průměrné roční teploty vykazuje dlouhodobý růst. Průměrná roční teplota se v období od roku 1990 do roku 2023 v Brně zvýšila z 9,8 stupně na 11,5 stupně, což představuje rozdíl 1,7 stupně Celsia. Nezdá se to možná jako velké číslo, ale rozdíly pociťujeme každý rok v podobě mírnějších zim i teplejších letních dní. I tak ale neváháme letět za ještě větším teplem do zahraničí. V roce 2023 dosáhl počet cestujících odbavených na brněnském letišti rekordní hodnoty 686 867. Přes 80% z nich letělo prostřednictvím sezonních čártrových linek do jedné z 27 dovolenkových destinací, které brněnské letiště v roce 2023 nabídlo. Veškerá data, statistiky a interaktivní mapy o Brně najdete na data.brno.cz.